Za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Na Island nás vezme palařemovský cestovatel Martin Dufek, strávil tam celý červenec úplně sám, bez party. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. Když jsem třeba stopoval, tak jsem vždycky se takhle pozdravil, pak jsem řekl Afsakit, to jako prosím, a Jek Er Ad Faratil, třeba město Hvera Gerdy a podobně. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.